Zdravím vás u dalšího videa. Tak dneska tady máme prototyp 2041. Je to provedení County, že to má vlastně přední a zadní kola stejný a sohnaný ty přední kola od zadních kol tady v tomhle mostu řetězem. Tohle je jediný a pravej dochovaný prototyp tady tohle provedení. Samozřejmě můžete namítat, že už jich jezdilo dřív víc, ale to jsou všechno jenom předělávky. Tohle je opravdu jediný poctivý prototyp dochovaný ze Zetoru. Jo, majitel k tomu má vlastně všechny podklady a no prostě nenandete tady už jinak. I kdyby byl ještě nějaký jiný, ale nemyslím si, protože mám i video, který vám ukážu tady s tímhle prototypem, a to mělo ještě starý řízení, úplně první pásákový, který mělo tady volantovou tyč, na tom uřízlej volant, ten kruh uřízlej, a tady ty držáky měly z boku a řídilo se, že se zatáhlo na jednu nebo na druhou stranu. Jo, to nevidět ještě tady, že tady bylo to starý řízení v těch dírách. A řídilo to vlastně doleva, doprava. No, tenhle teda má 3válcový motor, protože bývalý majitel říkal, že ten dvouválec to moc neutahal, protože to bylo náročné na zatáčení. Vlastně tady ty kola, než to zasmykovalo všechno, tak že padal motor, že byly nízké otáčky, že se to dusilo. No, tak samozřejmě podívejte se, za ty roky z toho všude teče, ze všech těch podvozků, z motoru, z převodovky. Takže to tady mám na servis, na údržbu. Posypáme se do těch podvozků, řetězí, všechno zkontrolujeme, řetězí, vyměníme náplně všude. Blbnou tam směrový spojky. Zrovna tady ta pravá blbne, takže budeme muset ještě rozhodit celou tady tu stranu, vyhodit ven při té straně, se zkontroluje i ty druhá strana. Takže všechno se musí zkontrolovat a asi to bude celá rozborka toho stroje. Je škoda, že z toho vlastně teče a bylo by škoda, aby se tam něco nějaké, a jezdí to jenom na výstavách, jo, ten traktor, ale je škoda, aby se tam něco pokazilo a už to dál nefungovalo, no. No, tak si půjdem vypustit všechny náplně a půjdem na to. Já už jsem sundal z toho závaží. Závaží samozřejmě není originál. Je to, co asi předchozí majitel tam udělal, takový železný a vyplněný betonem. Úplně peckově se to sundává tady z těch šteftů. Takže to bylo taky úplně super. No, dále ještě ložisko na spojce, takže motor stejně půjde ven. Tak si asi nejdřív vypustíme voleje, vytáhneme motor a pak budeme postupně rozdělávat dál. Tak doufám, že vás to bude bavit a jdem na to. Takže momentální stav, motor oddělaný, sundaná nádrž, blatníky. No a na co jsme došli, tak dívejte se, jak ta hřídel pojezdová náhonová, jak tady lítá, tak jsem sundal i nádrž, aby se mohlo sundat i výko dolů,
Tady je samozřejmě ještě první prototypový výko, který má vlastně ten domeček toho řazení slité jako jeden kus s tím výkem převodovky. Jo, tady jsou taky nějaký, tady jsou taky nějaký rozdílné věci. Tady je takový náliteček, který na 20 už není. Je to normálně 20ková převodovka, ale první, že 20ka se začala dělat jako poslední kus z té unifikované řady 0. Jo, výko hydrauliky je taky vlastně bez čísel. Je to celý vlastně portály, všecko jinak, kromě převodovky a rozvodovky, která je zhodná s pásákem a s 20kou, až teda napáje šlo v té rozvodovce. No, tak je to celý jinak. Takový UNCčko.